Ach jo, ty vole, bestie chce se mnou mít svatbu a já nevím, co jí mám k tomu dát. Do hajzlu, já jsem zapomněl zamknout dveře! Čus, Ferrari, jsem kráva, jsem si to zapomněla, leták! Letáky, no, ty mi moc nepomáhaj. Co ty víš o letácích? No, letají! No ty seš úplně blbej, ukážu ti perfektní verzi, jak má vypadat správný levný leták od naší šéfový, leták od bestie. Hihihi, budeme kroužkovat jak bohdálka, hihihi. Cože, to je stíhačka ze Star Warsu? No seš blbej. Ty vole, to je aladinová lampa! No tak to vůbec. Dort, tak to je pěkně trapný. Každý má na svatbu dort. To já radši tu aladinovou lampu. Tam aspoň bude naděje, že mi ten arabák splní tři přání. Drž kravatu, dort je daleko lepší než nějaký krám, že? Jo, ne. Hele, nejsem porajch, ale vím, že na palačinky se dává sůl. No hele, počkej, já radši spackuju, jo, počkej. Hele, já to neumím, radši jsem koupila tři chleby a naserte si! Analyzuj možnou plíseň na chlebách. Na, to jsou moje chlebičky a je k tomu nějaký řízeček? Hele, čumte, ve svém sáčku na špinavé spotky si schovávám tajně tenhle poklad, tada! Větší sračku asi udělat nemůžem, teda vlastně můžu napsat něco neslušného. Co to zase čhoruješ? Hej, tak to vůbec, kámo! Ty voláš lehačka? Tak počkej, tak to jdu sejmout tu růžovou! Kdo je u tebe růžová, ty smrade? Ty vole, třetí světová! A ty už mi taky sereš! Zdarec Ferrari! Čus, Bumre! Hele, růžová s dalšími alfa samci si řekli, že na to serem a radši uděláme bordel! Ty vole, vždyť je to sranda! Pojď se přidat se mnou! Jo. Ty prase! Kdo se sakra vystříkal na můj ksicht?